Ahoj, to jsem zase já, Foxy, a já vás vítám za tu dobu u dalšího videa. A když vám ukážu tady tohleto video od tady toho youtubera, kterému mimochodem dneska dáme, dejte mu odběr. Dám samozřejmě jak odkaz na video, tak i kanál do popisku. Díval jsem se totiž na video o současném Minecraftu. A upřímně řečeno, je to pravda. Jelikož tady Mr. Epic říká o tom, co to vlastně teďka Minecraft je. Když to uděláme takhle, tak... kašlu. Když to uděláme takhle, Minecraft. A podíváme se na současný Minecraft. Až se teda načte. Načti si, pojď, ještě rychle, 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 game on, game on. No dobře, trvá to trošku. Tak. Já teda hraju kvůli kámošům na 1.19, jenže něco chybí na Minecraftu. Začalo to už od doby, co se spojil Minecraft s Bedrockem, to znamená Java edice s Bedrockem. A jo, tady se novýho. A celkově to všechno začalo tou migrací, mi přijde. Já, který hraju Minecraft už víceméně od samého začátku, tak je mi velice líto, kam až se Minecraft dostal. Jako nejradši hraju na starých BT na 7.3. To by si už taky mohl zahrát po delší době. Ale při tohle. Musím to jako... OK. To bylo hodně... Fuj. To radši mám tady tuto tapetu, kterou mám z Wallpaper Engineu. A mám ji osobně radši. Ale pojďme zpátky k tomu. Já se jenom zavřu dveře a hned jsem zpátky. Pojďme se vrátit k samotnému začátku tady téhle celé éry. Myslím, že to tam popisoval i tady Mr. Epic. Za což řeknu to anglicky. Thank you very much, Mr. Epic, for your video, because yeah, you're right. Minecraft is not as the old times. Thank you. Dobrý, teď jsem to řekl anglicky. No ale každopádně zpátky. Kdo si vzpomíná ještě na starý... Kdo si ještě vzpomíná tady na tady tyhle ty starý launchery, který jsme všichni měli? Tak... A začalo to potom tady tímhle. Je to hnus. A ještě tady tyhle ty varezácky, ty brďo. To si taky pamatuju. Ta hra dokonce ještě bez toho passwordu jsem to měl, ale... Jo, tohle to jsem měl vlastně. Ale... Spíš se pojďme podívat na celkovou historii Minecraft.net. Jako, když si tak vemem, tak... na chvilku víc. Už vůbec na Minecraftu. Já miluju Minecraft, ale už je to fakt katastrofa. Já radši hraju na Rockbox, bys tehdejší videa, jak se natáčelo. Ale jako podívejme, dobře, někomu se ty updaty líbí, v pohodě. Jenže, pojďme si to vzít jinak. Až na pár věcí, Minecraft byl reálný. Šlo o reálný vlastně, jak kdyby život. Samozřejmě kostičky. To samozřejmě nemluvně. Jo. Byly tam kostičky, byly tam různé další věci jako redstone a takhle, ale pořád se, řeknu to na rovinu, notch. Je to tady tenhle ten, kdo ještě neví.
Jo, je to tady Notch Person. Vlastně majitel Minecraftu bývalý. Když vydal první Cave and Cliffs, myslím se to ne, pardon, Cave Game. A potom vlastně už celkově začal i s základy Minecraftu, Minecraft Alpha. Já samozřejmě vám to najdu. Alpha Minecraft. Začal to tady tímhletím. Tohle byly první Minecrafty, no vlastně, to jsem nechtěl, vlastně ještě dřívější, ale celkově alfa, beta, já bych řekl, že to byly nejlepší verze vůbec na Minecraftu. Jelikož bylo to prostě ono. Všichni, proč tady, what the fuck. Bylo to prostě ono. Jenže zpátky k tomu videu, kdy tady Mr. Epic mluví ohledně toho, já to zkusím najít i tady, že jakmile se to nastolilo, tady ten celkový, jak to správně říct, celkový systém od verze 1.19.1, myslím, tak někde tady v tom videu. Samozřejmě, podívejte se na to i sami, jestli chcete, to určitě. Ale pojďme si najít třeba tady tuto zprávu. Jako vy z vás, kteří si velice pamatujete, velice dobře si pamatujete ty verze 1.5.2, Galaxy Crafty a vůbec i vaše servery třeba, pokud jste byli majiteli a různě. Copak někdy tohleto existovalo? Myslím od Mojangu. Ano, existovalo to na serverech, jenže stále jsme mohli hrávat klasický to. Stále jsme mohli hrávat klasický Minecraft. Jenže dneska se může stát klidně to, že nebudete moci, no já už to nebudu hledat, že nebudete moci vůbec se připojit na multiplayer. Nevím, jak to funguje a nechci ani dostat ten ban, jestli ho jednou dostanu. S Minecraftem, oficiálním Minecraftem oficiálně končím a půjdu na starou dobrou verzi. Nargonovu, akorát se ještě stáhnu, musím stáhnout soundy, anebo si prostě někde na úloštu stáhnu starou 1.5 a bude to. A stejně už ani na hry moc času nemám, ale dobře. Mimochodem někdy musím udělat konečně to video z Parisu. Ale zpátky k tématu, jako tohleto nepamatuje nikdo, kdo hrával tehdejší Minecraft. Ano, dobře, bylo to sice na serverech, sám jsem byl helper, sám jsem byl admin i majitelem jednoho serveru Vismicraft, který mimochodem bude nejspíš zase obnoven. Takže neříkám přesný datum, neříkám nic, ale mám už jistou platformu, na který bych mohl udělat ten server. A Už bývá jenom, sorry. zbývá už jenom vyřešit věci jako pluginy a nějaký tým sestavit a takhle. Jenže prostě takhle to je. Můj spolumajitel, mimo jiné Kong, Kong Gorilla Matis, tak musím ho taky trošku zaučit, aby věděl, ale říkám, to ještě hodně daleko. Musím ještě nejprve vyřešit hosting. Nebudu teda přes nějakou fakaheru, i když jsem tam býval posledně, ale budu mít vlastní hosting. Mám vlastně koupený server, na kterým to budu provozovat, nebo pronajmutej. Musím vyřešit, jestli tam hodím Linux, no hodím tam určitě Linuxy, nebudu tady se štvat s Windowsama, který 2025 budou končit. A jedenáctky fakt si nestáhnu ani na mojího malého miláčka. To ať si Microsoft třeba
výslovně píp. A musím vyřešit ještě celkový provoz serveru a hlavně nějaký nastavování a takhle. Takže bude toho hodně. Využiju proto asi stránku squiggle.mc. Jo, dobře, tak Spigot. A jo, Spigot.mc teďka org. Si to pamatuju špatně. A jsem protogen. Tak. Jo, takže tady jedna jedna do cítku. Předem říkám, že nebudu dávat. Bude verze 1.12.2 základní a max to dám do nějaký verze 1.16, ale 1.20 nedám ani za nic. Nebo je to hnus. Já osobně, je to můj vlastní názor, každý. Takhle, někomu z vás se jistě může líbit ta nová verze, já osobně říkám za sebe, já nenávidím nový Minecraft. Já opravdu jsem zastánce toho starého dobrýho a když se mohu vrátit do 2.15 let, tak klidně se tam vrátím. Ale no, celkově tady si potom stáhnu ty pluginy na Spigotu, budem asi Spigot, Bucket úplně se mi nechce. Ale ještě si asi nechám poradit. No, každopádně zpátky k Minecraftu. Je to, jako osobně řečeno, Minecraft je nejlepší hra na světě. Je to hra, na který správně měl vyrůstat každý, mělo vyrůstat každý dítě. Kdo neměl Minecraft, prostě neprožil si mládí. To říkám na rovinu. Ale potom časem se to hodně zhoršilo. Já jsem zastánce toho dobrýho Minecraftu. No dokonce Game Pass. Ty. Píp. Jsem zastánce toho starého Minecraftu, ale teďka v současným. Výslovně Microsoft, jelikož Minecraft už patří jen na Microsoftu. Microsoft vyžírá prachy od lidí. Tehda Minecraft problému, nevím jak to funguje, já účet neplatím, ale myslím, že to funguje tak, že prostě platíte si za svůj účet nějakou dobu, nevím, přiznám se opravdu nevím. Nevím, jak to funguje, ale každopádně účet stojí nějakých 500 něco korun. Nebo jestli je to jenom jednorázová platba, nevím. Já jsem ho tehda kupoval okolo ty 500, možná tehda ještě stál míň víc, nevím, nevím, kolik stál tehda úplně v 20. Nevím, fakt nevím. Hlavně tehda jsem ho taky nekupoval já, tehda mi kupovali rodiče, ale to je jiná věc. No ale nikdy Minecraft potom nechtěl prachy. Ale chtěl potom, aby vznikly Realms, nebo jak se to správně čte. Tohle vzniklo a jako dobře, bylo to celkem dobrý. Byly tam výborné mapy, já jsem měl chvilku tu takovou tu free verzi. A hrál jsem tam na nějakých pár Realmech, takže já jsem byl jako v pohodě, bral jsem to. A bylo to tak, že jste si vlastně pronajmuli něco, bylo to něco jak na Fakaheadě server a přímo jako od Mojangu a bylo to dobrý. Play together. Jo, to je zase na ten Realms. Aha, to je dobrý. To mi je dobře udělaný. No, bylo to prostě dobrý. Jenže potom vznikla Pocket edice, která byla v tu dobu velice výborná a mě mrzí, že já jsem tam tehda přišel svůj svět. Měl jsem ho hezký a rád na to vzpomínám. To stejný vlastně i na starém Minecraftu, co jsem hrával u babičky. A už mi zbyl jenom jediný svět, můj nejoblíbenější, ale nejradši bych se vrátil ještě do těch starých škol. No, to je jedno. Ale tohleto jsme ještě neznali. My jsme, dobře, vznikla sice aprílová edice, že jste si něco mohli koupit, ale to byl apríl. Potom vzniklo tady tohleto. Jo, vážím přátelé. Tady. Že tady ten vesničan je vlastně. No, já si myslím, že v tu dobu už Microsoft. A tohle jste vy.
Takže vy si za skin, kde existují stránky jako píp, vlasin, aha, kde vy si vlastně můžete, o, to už mají taky dobrý, kde vy si vlastně můžete udělat svůj vlastní skin, já mám tady třeba Zeina, ale můžete si najít cokoliv. Nejznámější skin třeba je Noob, nebo různý, třeba kdo si pamatuje takový dobrý, dokonce tady, kdo chcete vypadat trošku OP, tak Diamond Armor. No ale, to je takhle, jo. Takže tady jste si mohli najít jakýkoliv výborný skin, který jste chtěli, dokonce já i tady mám svůj, myslím, ale nebudu ukazovat. Nechci, aby mě lidi kopírovali, ale samozřejmě, no o to nejde, ale hlavně mohli jste si ho buď přímo uplinout do na skin, když jste klikli tady na to milované tlačítko, tak to automaticky provalo, dneska to asi musí jít na nějakou stránku, no to je, no. A nebo jste to mohli savenout i a pojmenovat, já jsem si takhle stáhnul Nargona a toho Zeina. A jo, stáhnul jsem si Nargona, protože to pro mě osobně velice, velice výborný člověk. Ale to je opět vedlejší. No ale, tak k tomu. Pojďme se teďka podívat na support, Discussion and Help. Ukázal to i Epic ve videu, tady o tom support. Už jsem se zlakol. Tak. Pojďme se podívat. Polara Safety? No, Parental Controls. To jsou úplný. Mojang Accounts of Users a Andro. Já to řeším, musím. Dobře, tak jinak. Já mám e-bedrock. Edition Technical, Trails Update, tady třeba Java Migration. Tohle je prostě katastrofa. Ne, nechci help. Už vůbec ne od vás. Upřímně řečeno, jako Minecraft jako takovej nechci pomoct, mazej. Minecraft jako takovej byl výborný. Opravdu výborný verze, 1.12, 1.5, dvojky, blablabla, beta 1.7.3. Existuje spousta videí na YouTube o tom a je to fakt výborný. Já osobně si velice rád pamatuju, mám ještě tady na starým noťasu starý světy. Bohužel ne, ten bohvizný brání, což mi to je. Ale možná ho ještě někdy najdu. Ale to je prostě k tomu. No a teďka je tady tohle. Migrace z Mojangu na Microsoft. Microsoftu. Microsoft. Tak. Na tady tohleto slovo, já už to nemůžu ani říct. Tak prostě takhle to je. No a co teda plyne z toho všeho? Nevím. Minecraft opravdu spíš ze sci-fictionoval. Jediný, co tak je tam ještě reálního, je to, že vůbec můžete hrát. Můžete, no. Jinak tady ty pillageři. Není reálný. Sniffer, tady tohleto monstrum. Není reálný. Tady ty stromy, možná v Japonsku, ale ne. Možná takhle, dobrý update, co za mě je dobrý, je ohledně těch cedulí a ohledně ty archeologie, jenže... Kde jsme z zna? Můžu přesat zjíbat. Kdo z vás zná výbornou stránku na mody? Neřešíte. Neřešíte nic, já... Říkám, já doteď hraju Nargonu v Minecraft, dokonce i na 1.12 jsem si stáhl nějaký mody, třeba Hvězdnou bránu a takhle. Já to neřeším.
Reálně, já hraju jenom na 1.12 a prostě pohodička. Jo, jenom ještě k té reálnosti, když odebereme Nether a End, jo, to odebereme. To jsou jiné věci. Přestaňte na mě mávat a zavřu. Tak. Ale to je prostě k tomu, jo. Já třeba výborný mod je Just Stargate mod. Je to fakt výborný mod, takže pro vás, kteří máte opravdu velice rádi Hvězdnou bránu, stáhněte si ho. Je to fakt výborný, ale opravdu výborný mod. To je vlastně ten. Nevím, proč tady tu bránu se mi ještě furt nepodařilo zprovoznit, ale dobře. Ale máte tady vlastně základní Milky Way, potom Pegasáckou, to je v Atlantidě, a Universe, to je Universe prostě. Jak mají na Destiny, Rush a takhle. Ale je to dobrý mod, takže kdo chcete, tak si ho stáhněte, mají to myslím na spoustu verzí. Feeless. Oh, to je dobrý. Jo. Jo, takhle to vypadá potom, máte takhle Hvězdnou bránu a fakt dobrý. Pals, tak. A je to jenom 1.12. Takže vy, co si chcete zahrát 1.19. Ne, ještě ne 1.12. Jo, počkej, tohle ne. To jsem si stahoval videjko. To je jedno. Takže to je max tak můj názor na celou tady tu situaci. Jinak, jak jsem mluvil o tom na Darkboxu, hraju ho pořád, jo. Mám ho velice rád a to změny 2-3. No, to je dobrý. Mňam. Opravdu mám ho velice rád. Jelikož je to starý Minecraft prostě. 1.4.7. Nebo ještě potom mám na USBčku někde schovanou 1.2.5. A to jsou opravdu prostě ty nejlepší update, nejlepší Minecraft verze, tak. A vůbec jako dneska zkusíme to udělat takhle. Už to. Třeba. Je na 2.5 a proč to je přes Gozo? Aha. To je disk. No to je jedno. Proč ale... Proč je tady všude 1.2.5? No tady možná, ale... Ne, fuj. Je na nejnovější verze. No třeba tady, pro Minecraft 1.12. To je jedno, jo, ale... Dneska existuje tolik platform, prostě, kde to můžete najít. No, každopádně to je všechno k tomuto videu. Tímhle prostě chci říct jednoduchou věc a to dávejte si bacha na Minecraft. A je to opravdu už... Dobře, celkově ten svět, i ten svět se mění, ale to už tak je prostě. Jdeme do budoucnosti, elektroauta, za chvíli předběhnou fosiláky a já už nebudu mít práci, ale to je fakt vedlejší. Ale tohle je prostě k tomu. Co víc si přát? No, teďka nechme to už bejt a pojďme k poslední kapitole a to outro, spíš zakončení. Jak to teďka bude s kanálem? No, neměl jsem ještě čas nic natočit, tohle je fakt výjimečnost, jo? Takže opravdu já jsem rád, že jsem vůbec to stihl něco natočit a hlavně ani nemám content. Je pravda, že sice Paris, bych mohl natočit, že ano, lišáčku. Jenže je tady jiný problém a to ten, že tam už je nějaký SRU a no. Ale jako, já to asi zkusím.
Brnknu starým kámošovi, Bradfordovi, kdo si ho pamatuje z Prahy. A jo, zkusím. Svat. A jo, to je svat simulátor. Ale jo, zkusím. WTF? Hej, kámo? Něco mi tady hodně nevychází. No, to je jedno, prostě perej se takhle. Takže to je všechno teda k dnešnímu videu. Tak doufám, že aspoň nějak si to přeberete a dám hlavně tady tohle video do popisku, hned si to jdu skopírovat do schránky a i ten kanál. Takže ještě i tohle, jak bylo Windows B? Jo, dobrý, mám to tady. Takže tak. Takže díky, že jste se dívali a užívejte hezkou neděli a u příštího videa. Takže čus.